hráči mají jasný makrelky. Já se to mít taky no, zeleninou, ovocem, normálním masem, hovězí třeba. No pojďte. Pojď, Kory, nahoru, pojď. Krásně nic vyrostly. Nic. Pometo. Pojď. Když je kometa? No jasně. Kdy odchází kometka? Nevíme úplně přesně. Tady jste informační šumí. Mm-hmm. Takže... To nevadí. Nedokážu vám říct. Tak pojď, Kory. No byla jsem tu v létě, ale krásně vyrostly od té doby. Jo, to oni rostou jako z vody. To je bez tarce, no. Je pořád takovej nenažranej na nuk? Jo, docela, ale jako oni už právě teďka žerou menší putí. Je vidět, že prostě je taková jako zima, ale jako prostě já tady teda jako v téhle medvědu často nejsem, protože jenom zaskakuju vlastně na kolegy. Takže určitě vám nepodám takový informace, jaký by vám podal on. Zelí! Padneš troubou.